Takže ľudia, vítam vás u môjho prvého videa vlastne. No a vlastne v dnešnom videu budem vlastne natáčať menšiu reakciu na vlastne Vítkové nejaké videa. Dúfam, že poznáte Vítka, ale veľa ľudí pozná Vítka. Takže keď poznáte Vítka, tak samozrejme akože asi budete schápať, o čo tu pôjde, pretože tí, čo poznajú Vítka, tak asi vedia aj akože, pretože ho poznajú, proste chápu, že čo natáča a tak. No ale vy, čo to nepoznáte, no tak akože buď môžete ísť preč z tohto videa, alebo môžete teda pochopiť niečo nové. Ja by som vám teda odporúčala niečo nové a nie pretože akože by som chcel jasnej pozornosti, ale preto, aby ste proste našli nejakého nového youtubera, mohli by ste mu dať odber, alebo tak proste, a mohli by ste pozerať jeho videá, proste napríklad preto. A u toho budem ešte jesť topárky s týmto zlatým bažantom. Samozrejme je to 0,0, vidíte, takže samozrejme nič zlé. Dám si to do tohto pohára a potom to budem jesť, takže tak. Takže tak, potom tu mám ešte, no ja vám to všetko potom ukážem, hej, mám tu ešte krémskú horčicu, rožok a teda tie párky. Ja vám to potom ešte ukážem, hej, takže tak. OK, takže ja už idem teda rovno na to. Mám tu teda Vítkov kanál, super. A teda ešte porozmýšľam, aké video si pustím od neho, lebo on má strašne veľa videí, má 983 videí, to je skoro 1000 videí. No ja ešte asi popremýšľam, že čo si pozriem, možno si pozriem aj 2 videá, hej, a dám na nich takú menšiu reakciu. A teda tak, on má už 668 000 odberateľov, takže takto sa volá, že Vítek, takže keby ste chceli, tak môžete ísť na jeho kanál a dať mu odber, alebo tak, keď ešte ho nepoznáte, alebo proste pozerať jeho videá. OK, to sa tiež vyzerá dosť dobre, že Lambo sekačka z tému, OK. Dobre, no, že kúpil som najhoršie vychytávky do našeho domu z tému. OK, takáto kosačka bude, tak no ja zapínam to video. Neviem, či tam presne, akže zapínam to video, ale pozriem sa, že či tam bude tá sekačka. Kamo, tak to ma brutálne zaujíma, ľudia. What? Ničo mi dům. Strávil som 24 hodín s fanouškem. OK, možno aj to si pozriem. Tu má strašne veľa takých dobrých videí, že ja by som si tam aj v jeden deň pozrel aj všetky proste. OK. Moje přítelkyně z Itálie musí splnit vaše extrémní úkoly v češtině. Kámo, to je také dobré. OK, ja by som si asi najprv pozrel to bingo poprvé u muže a potom, toto je super, že zasmieješ se ultra pálivé chili. Ale to by som dal do môjho iného videa, kde budem vlastne mať vodu v puse alebo niečo v puse a budem vlastne pozerať na toto video. Ja už som to síce videl, ale videl som to možno pred rokom, alebo proste, no pred rokom určite nie, lebo to je pred 11 dňami, ale proste pozrel som to tak fakt akože dávno dosť. Teraz som to zapol odnovom. A teda vlastne, ja už som to videl, ale videl som to dosť dávno, no nie dosť dávno, takže videl som to dávno, ale nie úplne dávno, ale proste videl som to a už si to nepamätám absolútne, že skoro vôbec, pamätám si na pár vecí, akože, ale viem, že vyhral ten malý typeček, že vyhral Vítkov brat, ináč toto čo tu je, tak to je Vítkov brat, hej, síce to je asi AI, lebo to tak vyzerá, ale to je jedno. No dobre, ja idem rýchlo už zapnúť nejaké to video, pretože za chvíľu fakt, ja môžem natáčať videá, ktoré budú mať 300 hodín, fakt akože ja na takéto natáčanie som, hej, dobre už sa nebudem baviť a rýchlo. Dobre, takže ja si to tu takto nejako položím potom, počkať, no teraz si to položím takto, neviem, či bude lepší, takže na zachytávanie mobilu tento vankúš, alebo toto srdce, asi tento vankúš, lebo to by som mohol dať aj takto, hej, že proste tak a takto, hej, ja si ešte potom zmenším túto, ok, tak nič, ja si potom ešte zmenším webkameru, aby ste niečo videli aj. A idem teda zapnúť toto, hej, to ma najviac zaujíma, že bingo poprvé umôže, hej, takže ja si zmenším webkameru asi nejako, takto možno, aby ste ma aj trochu videli, ale aby ste videli hlavne toto, dobre, takže.
toto zapnu. Dobré ráno, náš cíl v dnešním videu tak je úplně jednoduchý. Dobré, a teda, takto, to asi trošku hlasnější, no úplně hlasně. Musíme Dám to takto, hej, například, takto nějako. Bingovi ukázat moře. Bingo ještě nikdy ne... Dobré, takže, jestli ještě raz, jestli úplně, že jsem, už si, takto. Tak takto si ju zmenším, tu webkameru, hej, a tak to bude mať. No, doufám, že toto je v pohodě, uvidím, no. Dám to úplně od začátku. Dám tomuto videu určitě like. A teda můžete ještě vidět, co tu teda mám, hej, takže tu mám takýto dobrý roštěk, tu mám krémskou horčicu, doufám, že to vidíte. A tu mám teda párky, hej, takže idem na to. Idem to jesť. Ještě, počkajte, ještě satisfying otváranie pivka. Počkaj, já se vám nějako takto, hej. Počkajte. Ty kokos. Môj bože, a teraz ešte satisfying nalievanie. Pivka. Jaj. Škoda, že to nepočujete tak moc, ale tak toto je úplne, že bude to satisfying, ok. Dám pivko sem. Jdem teda rovno je s touto vidličkou, takže tak. To dám asi nějako takto. A ok, ide video. Dobré. Idem to rovno pustit. Dobré ráno, náš cíl v dnešním videu tak je úplně jednoduchý. Musíme Bingovi ukázat moře. Bingo ještě nikdy nebyl u moře. A jelikož tak my se Sárou každý měsíc jezdíme na Sardiny, jezdíme autem, tak Bingo, tak poprvé jede s náma. Tak co, kámo, těšíš se? Víš vůbec, co je moře? Ne? Tady vadí, to dneska zjistíš. Za chvíli tak už budeme odjíždět. Tady tak máme nějaký jako... Tak je zlatý ten Bingo, strašně. Na všetkých videách, čo je on, tak on je strašně zlatý, mi přijde. Například do komentářů, že aj vy ho berete za strašne zlatučkého psíka, prostě. Mám tiež dvoch takýchto malých psov, možno ešte menších, hej, takže tak. Fakt, tento Bingo je strašně zlatý. Zbytek věcí, s tím, že tak Sára říkala furt, já bych chtěla jet hrozně jako Audinou A6, že se nám toho tam hrozně vejde. V mý hlavě tak to dává jako geniální smysl. Úsporný, prostorný, Bingo, ty jsi taky hypovaný, ale přece jenom jakoby Audi A6 pro mě tak jako pracovní auto, jo, a pro Sáru tady, aby jezdila takhle po okolí. No, tak proto tak jdeme Mercedesem, nepraktickým kupéčkem. Minulý rok tak jsme jeli Mustangem, dneska tak to bude dost podobný. Ale hele, Sára furt říká, že jak to je nepraktický, já bych jí chtěl jako oponovat. Jo, hele, když otevřeme kufr, koukejte, kolik se toho tam vejde. Jo, tady máme jeden velký kufr malý, tady nějaký jídlo prostě pro psa, ale to ne pro našeho, to je jako dárek. Schůdky pro Binga do postele, máme všechno, hele, na zadní sedačky toho můžeme dát hodně, jo, Bingo úplně nezabírá nejvíc prostoru. Prostě Nech sa hýbu ako len chcú. Stále majú pohodlie aj ochranu. Oblek, jo, to je ještě spoustu místa. Takže za mě stejně praktický auto. Tamhle, no jo, Bingo už je celý natěšený, že jo? Jo, tak jedem. Minulý rok, když jsme ještě neměli Binga, tak jsme vstávali asi 3:30 ráno, ve 4 ráno, něco takového, úplně že nekřesťanská hodina. Právě, tak je 3:54 ráno. Já jsem vstával v nějakých 3:30, už jsem si dal sprchu. A dali jsme to celý najednou až do Janova, kde jsme vzali trajekt. Tenhle rok bereme taky trajekt, ale z Livorna, který je ještě o trošku dál. Plus máme Binga, tak jsme si řekli, že to vezmeme víc na pohodu, vyjeli jsme o 9:30 a ještě přespíme na půl cesty v Německu. Tam máme nějaký hotel, absolutně nevím, jak bude vypadat. Vzal jsem nějaký úplně, že na poslední chvíli, protože jsme ho zapomněli zabukovat. Uvidíme, jaký bude, ale snad máme všechno, tak jedeme směr Německo. Za 7 hodin tam budeme. Dorazili jsme do Německa. Bingo, jak si to zvládnu? Čau, nejseš moc nadšenej. No nic, hele, půjdeme na procházku. Každopádně tohleto tak je naše ubytování. Jsme tady takhle zaparkovaný na silnici, protože nikde jinde místo není. A nerad to říkám, ale v životě jsem obřel někomu auto. Tohle tak jsem udělal já sobě, naštěstí jako v pohodě. Nic hroznýho. A tady tohleto auto, když jsem parkoval, tak tohleto. Takže no. Nejsem takový ten typ, že by jako nic neřekl, nebo... Ty vole, tak to jsem kámo nechcel. Už jsem fakt jako išel úplně někam ďaleko a tam by som niekom oškral auto, ty vole. Keby sa to dozvedel proste, ja by som to asi povedal, ale keby som bol dospelý. Ale tak som nechcel, že proste byť ďaleko úplne. A proste to je taký hrozný pocit určite, že urobíš niečo zle proste a úplne niekde preč, že proste nie si na Slovensku, no u mňa na Slovensku, ale u neho to je v Česku. Proste toto je taký hrozný pocit. Takže fakt poznám to, lebo v Chorvátsku sa tiež niečo také podobné stalo, keď som ja bol, ale netravne, hej. Takže tak. Takže na recepci se zeptám, že či je to auto a tam bude v pohodě. Tohle se úplně nešlo podle plánu. Jde vidět, že už jsem unavený a je dobře, že jsme si tady dali tu pauzu. Tak jdem zjistit, co máme za pokoj.
Bingo, pěkný. Tohle tak byl asi můj nejrychlejší check-in v životě. Paní přišla, napsala mi kód a číslo pokoje na papírek. A to je všechno. Ani nechtěli vidět žádnou občanku, nic, prostě přišel jsem, jen jsem řekl, jo, jsem úplně v posledním. Tady je kosmetický studio a my jsme tady. Dobrý, tak vyzkoušíme. Počkej, to není naše, ne? Nespletli se. Čím teda tak to je obrovský, my jsme si nic takového neobjednávali, na fotách nic takového nebylo. Ale takže tady přijdete, tady máte takovouhle obrovskou sprchu, obrovskou koupelnu. Tady je také ultra dlouhá chodba. Tady je co? Takže hej, na hotel je to dost velké, na hotel hej, na hotel fakt jako. Zavřená místnost, ty mám nejradši. A potom přijdete sem. A jídelní stůl, obyvák, televize, postel. Ty krávo. Proč to je tak obrovský, že no? A máme i balkon. Prosím, řekni, že máme balkon. Yes! A normálně i balkon s výhledem na hory, tak to je geniální. Koukej na to! Dobře. Tohle je epický. Tohle je dost cool. Dobrý, ne? Hezky. No nic, asi jsme třeba dostali upgrade zdarma, jakoby jak říkám. Ani na mě mluvila jenom německy. Řekla nějak vunčul, něco takového, já řekl já a napsal mi tenhle sem papírek a šel jsem. Tak snad asi dobrý. Bingo, ty tady máš místa, to je možný. No a ten výhled, to je bomba. A tamhle tak mám své nabourané auto, to je taky bomba. No nic, my jsem teďka pro věci, odpočneme si a v 8 tak máme rezervaci, pod náma také restaurace, vůbec nevím, co tam vaří a tak, ale říkal jsem, že nikam nejdu, chci jen odpočívat a nikam se nehnu. Že no to budu asi já. Máčo. Stále niečo počujem, ale dobré. Já jsem si dělal srandu, sorry. Bingo, co chceš? Krása, jsme tady pouze se senioriama, ale bomba. Čau, Bingo. Čau. Dobré ráno, my jsme po snídani. Teďka tak jsme akorát ještě v té restauraci, ale jelikož včera pršelo, tak venku nikdo není. A mají tady ještě takovýhle pěkný plácek. Tuhle tam máme robot, co tam seká trávu. Dac, neschovávej se. Jo. Teďka také 9 hodin ráno, my se jdeme zbalit a vyrážíme směr Livorno, kde máme náš trajekt. Reálne takého robota by som chcela ja. Když se podíváte okolo nás, nevybrali jsme vůbec špatný. By mi prostě kosil po trávičku a... Hotel, je to tady fakt pěkný. Koukejte, ten výhled prostě všude okolo, fakt dobrý. Vyrážíme dneska, tak to máme 8 hodin. Proč nefunguje ten internet? Mapo, funguj, co to je? Proč to má 2 FPSka? S tím, že dnešek tak bude probíhat prakticky stejně jako včerejšek, až na to, že dneska nespíme už na hotelu, ale spíme na trajektu. S tím, že můžu vám něco vyspoilerovat, máme tu nejlepší místnost, kterou si na trajektu můžete objednat. Tak uvidíme, jak bude vypadat. Jedeme tam. Máme tu nejlepší místnost, kterou si na trajektu můžete objednat. Tak uvidíme, jak bude vypadat. Jedeme tam. Tak, už 5 minut, tady máme velice napínavý závod. Kdo to bude, pravé nebo levé auto? To je ono. Jo. Levý auto se dostává do vedení a nejspíš ho i předjede. Šílený. A děkuju, já už bych chtěl jet. Prosím. Neuvěřitelné, ale máme tady další napínavý závod. Jo. Vole, předjíždí normálně s tímhle s tím? Ty krávo, odvážný chlap. Ty vole, dobrý. Tak kdo to vyhraje tentokrát? Ty kráso, tohle to vypadá jako zase velice těsný závod. To je ono, no jo, Schumacher tady na levé straně. Pojeď, já tě trošku popostrčím, jo? Další zastávka na benzín, už nevím kolikátá, ale už nám chybí poslední 2 hoďky a jsme na trajektu, nebo teda spíš v přístavu. Čau, Bingo. Dobrý? Dobrý. Jo? Bingo, nevěřím tomu, ale dojeli jsme, jo! Tak, hele, už jsme udělali check-in, tady už čekáme mezi všema ostatníma autama, tamhle tak je nejspíš naše loď a za nějakou, jak dlouho, hoďku a půl bychom se měli začít naloďovat, takže krása. Hele, tady máme teďka hnedka vedle záchody, jdeme se na záchod, dáme si něco k snědku a už se těším do pokoje, fakt už si chci lehnout, prosím. Čau, Bingo, těšíš se na loď? Čau. Posledná párka.
Výborně, dočkali jsme se, nezrušili nám loď, nejeli jsme asi 1200 km zbytečně, krása, takže se nalodíme. On ten Mercedes není moc nízký, ale je tam hodně jako, jak to říct, velký úhel, jo? Takže ještě, že mám vzduchový podvozek, můžu si krásně zvednout mé vozidlo a nemusím se strachovat jako třeba s Mustangem nebo s BMW, když jsme jeli minulý roky, takže měla by to být úplná pohoda. Byl jsem se ještě zeptat, jestli reálně máme Luxury Suite, což prý bychom měli mít, takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Tak jedem. Ty vole. Je to sem. Jinak tohle tak by měla být i úplně největší loď, kterou jsme kdy vzali, taky nejdražší. A vypadá to tady, koukej, hele, tady normálně v lodi taky tady jezdí takhle kamiony, všechno. Jo, teď tamhle nahoru musím jet, super, ty vole, to je strmý jak svině. Tak třeba z BMW, s 440, co jsem měl, jak jsem ji měl sníženou, tak to bych v životě nevyjel. Krávo, je SUVčko, na tohle příště potřebujeme. V pohodě, nic nevidím, jedu. Jo, sorry, že to stopínam, ale jak chcem vám ukázať. Som všetko zjedol, i tak to asi nikoho nezaujíma, to je jedno. Mě to zaujíma. Hej, takže tak, a ešte mám pitie, a ešte mám trochu, dosť mám aj v tomto. Takže tak. A teda ja obrátim kameru. A teda menším túto. Web kameru. Takto. A pozrite ďalej. A slepo, jo, tady motorkáři jsou zaparkovaní a já mám jít kam? Jo, dobrý, tady, hele, do fronty, ty kráso. Tak, zaparkováno a teďka tak najít naší kabinu. Sakra, proč ta loď je tak velká. Byli jsme na recepci, vyzvedli jsme si klíče, nebo teda spíš karty. A teďka potřebujeme na druhou stranu lodi, kde máme naše ubytování. Tak jdem, že no, ještě tak 2 kilometry a budeme tam. Mám velké očekávání. My jsme 80,49, tady je 80,83. Už se blížíme. Další schody. Nevím, teďka třeba sem. Ty vole, nekonečný. Tam sú také dlhé chodby, že to by som ani neprešiel. Počkej, tady je 23, my se vracíme zpátky. Dobře, přešli jsme to, super. Tak, hele, tyhle ty dveře přímo před náma, tak by to měly být. Máme takhle jakoby nejvíc místa. To značí, že by to nemuselo být úplně špatný a že by nás nemuseli všimnout. Tak pojď. No tak, jak to funguje? Halo? 80,40. Proč to nefunguje? No. Dobrý. Tak Sardina asi funguje. Cože? Počkej, tak tohle je insane. Koukej na to. Počkej, my nemáme manželskou postel. My jsme měli manželskou postel, ale. No akože ja by som povedala, že na hotel, či čo to kde sú, na také ubytovanie, neviem, či to je úplne také, že no akože pohode, ale neviem, ja by som beral si lepšie, aspoň o trochu. Už je asi vlastně jenom normální jachta, jo? Ale v rámci hotelu by to bylo jako dost podprůměrný, ale musíte brát to, že jsme na sakra trajektu. Koukejte na to, televizi máme perfektní a tady. Akože hej, no trajekt, no ako, to je v pohode. Počkej, ukáž. Na to, že sú na trajekte, hej. Jak vypadá koupelna. Kokolíno gel na pranie navrhnutý pre rýchly program. Strašne veľa reklam tu ide na YouTube v poslednej dobe. Máme perfektní a tady, počkej, ukáž, jak vypadá koupelna. What? Už to jsou tvoje dveře. Počkej, myslím, že to bude koupelna. Počkej, dobře, tady je záchod, koupelna. Ok, to je o dost větší než normálně. A co je tady? Tady je další místnost. Tak taky. Čože? Tak to se dělá. Já myslím, že tam to je naše. No ale 2 místnosti a záchod jak 2 KK. Za tohle v Praze lidi platí 10 milionů tady. No dobře, tak tohle je insane. Dobře, tak tohle jsem absolutně nečekal. Tak ty vole na trajekte, to je super fakt. Máme i 2 okna, protože to jsem fakt nečekal, to je insane. No nic, tak bingo, co je dobrý? Kámo, jsi poprvé na lodi? Hele, koukej. Jo, běž tady prozkoumat. Dobrý. Kdo tady byl před tebou? Já si udělal nějakou sprchu, trošku si odpočnout a krása. Těším se, až zítra dorazíme na Sardiny. To dobrý, ne? Jo. Yes! Prozkoumáme loď a je to tady obrovský. A hrozně fouká. Už je 22:45 a ještě jsme nevypluli. Měli jsme odplouvat 22:30, tak se odplujeme. Tady tak je na střeše normálně bar a přes den tak je tady i bazén, ale přes noc tak je zavřený, protože tato loď tak jezdí jak ráno, tak v noci. A jak mám krásný. Dobrá hudba tam je.
Výhled na kontejnery. A tamhle předtím, tak jsme byli zaparkovaný. Tady máme teďka hnedka vedle záchody. Kráso, kolik jich je? Kde je moje objednávka? Zvládli jsme to. Tak teďka najít bar, že no? Máme prý ještě welcome drink, tak ho jdeme najít. Bingo, tady je i dokonce i vězení pro psy. Když nebudeš poslouchat, tak tě normálně zavřou do těchto těch klecí. Musíš být hodnej, je ti to jasný? Na zdraví. No jo, na zdraví, no náky. Bingo, ten by tě sněd. Tak ten by ho naozaj že zjedal. Ani to neskoušej, ten by tě sněd. Máme půlnoc, už jsme se vrátili a extrémně se to tady hejbe. Takhle jako, jak se tomu říká? Jak to říct, takhle jakoby neklidný moře, takhle neposlušný jsme nikdy neměli. To je extrém. A normálně, já nevím, jestli to bude slyšet, ale na chodbě tak slyšíte alarmy aut a to mě docela děsí. Slyšíte to pípání? Tak to je alarm od auta. Doufám, že třeba... Tak to já absolutně nepočujem, já jsem pocit, že asi voda, alebo nevím. A někdo nezapomněl ručku u mýho auta a třeba mi ho jako nenaboural nebo tak něco, my jdeme zkusit spát, tak uvidíme se. To by som teda nechcel, aby mi někde úplně ďaleko nabourali auto. Zítra. Dobré ráno, máme 6 ráno. Z nějakého důvodu nás zbudili si v 5:40. Jediný, co na to je pozitivní, tak, že tady před sebou máme takovýhle epický východ slunce. Ježiš, ja nesnášam, keď som niekde úplne preč, akože na mori alebo v oceáne, áno, skôr na mori, ale proste, že nič nevidím, proste ja to neznášam, to tak neznášam, ja sa proste tak bojím, že sa niečo stane a proste, že umrem tam proste úplne, neznášam to neznášam. Ale akože dosť zlé je, že ich zbudili o 5:00 ráno, či keď ich to zbudili, tak fakt, pardon, keď som povedala zle, ale neviem, už si to nepamätám. Fakt akože úplne... To je blbé, že prostě jich tak zbudili, no. Přes ty mokrý okna nejde moc vidět, ale jako představte si ho, vypadá fakt krásně. Nestihl jsem se ani sprchu, nás vyhání z kabin, což já jsem si myslel, že když mám luxury suite, že se tohle dít nebude, ale bohužel děje. Musím teďka nasnídat a měli bychom nějakých 40 minut nasedat do aut. Doufáme, že tak bude a že mě neskemnuli a nemusel jsem stávat takhle brzo úplně zbytečně. Ale za chvíli tak jsme v naší cílové destinace Sardinie. Dobré ráno, Bingo, jak jsi vyspal? Dobrý, to jsi asi jedinej. Oh yes, Bingo, jsme v autě, zvládli jsme to. Prosím pěkně, jak jsem říkal, že... Jak jsi tam pozeral tej kamery, nechápal, že se děje. Není ani 6 ráno a že nás budili v 5 něco. Je 9 a až teď jsme nastoupili do auta. Proč je vždycky budí tak brzo? Protože to je jediná nevýhoda lodě, ale celkově tak potom za hoďku, za 2, tak se jako v noci to moře celkem uklidnilo. Už jsem spal v pohodě, ale spal jsem hrozně málo. Ženo, jsi unavená? Jo. Jo, jedeme se vyspat. Red Bull? Cože, máš Red Bull? Ano. Ukáž? Yes, to bude záchrana! Konečně si můžeme umýt vlasy a i to. Bingo, jedeme k moři! Uběhlo nám pár dní, my jsme teďka několik dní byli u Sáry doma, byli jsme za Sáry rodinou, pokecat a tak dále, ale teďka tak nastal čas, aby jsme vám ukázali i naše ubytování. Právě jsme od něj převzali klíče, tak se pojďme podívat, jak to tady vypadá. Tady máme bránu, máme tady soukromý normálně vjezd i z garáží, takže když se přesuneme nahoru, jo, je to docela štreka, sakra, je to do kopce, všechno je tady v kopci, tak tady krásně, tak mám normálně stání na svoje auto, paráda, takhle nějak to tady vypadá, máte tady několik pater a upřímně to asi to nejlepší ubytování, který jsme si kdy na Sardinii vzali. Když půjdeme po schodech takhle nahoru, tak hnedka tady tak máme takovou jakože mini zahrádku, posezení na oběd nebo na snídani, na cokoliv. Tady tak je první terasa a koukejte, jaký máme výhled. Přesně tak, na moře, ale počkejte si, tohle je ještě nic. Čau, Bingo, dobrý to tady je, dobrý, jo, jdeme dál. Když se přesuneme dovnitř, tak tady takhle nějak to vypadá vevnitř, jo, v pohodě, pěkný, krásný, tady nějaký stůl, spoustu obrázků, krb, v každém sardském domě nesmí chybět krb. Je, krásný gaučík, televizka, čau, ženo. Čau, ahoj, čau, Bingo, čau. Počkej, tady je i stativ, ty vole, to je ready na youtubera. Ženo, tady je stativ.
No tak to je geniální. Tady tak máme kuchyni, kde normálně majitelé tak nám tady nechali takovýhle krásný pohoštění. Jež to je skvělý. Dokonce i tady máme spoustu dobrůtek. Tady máme spoustu dobrůtek. No jo. Tady můžeme zase projít ven, ale my se pojďme podívat teďka, co je tady. Tady tak by měla být nějaká místnost, říkám to dobře? Hele, tady tak je jedna místnost, tu ale používat nebudem. A tady tak je baňo, ale je záchod. Tady vypadá nějak takhle, naprosto normální záchod. Ty, krása, velice v pořádku. Tenhle ten dům tak jsme vzali pro 8 lidí, protože, jak říkám, na Sardinii tak budeme dost dlouho a kdyby někdo třeba ze sáry kámošů nebo rodiny chtěl přijet na oběd, na večeři, přespat tady, tak není problém, protože tady tak je teďka další místnost, kterou my nevyužijeme, jo, další pro 3 lidi, takhle, jo, i s balkonem. Ženo, pojď sem, tady je balkon normálně, to ani nevím, že tady bylo. Hustě, koukejte na to. Jo, aha, to je balkon, který je pak do naší ložnice, počkej, tak tam se podívat, já jsem nevěděl, že tady jsou ještě tyhle dveře. Ukáž, tady tak je alternativní okno, ale dobře. A tady taky naše ložnice, kde budeme spát. Jo, krásný. Ahoj. Měli bychom mít i vlastní záchod, který je tady. Krása. Ahoj. Tím, že tohle tak zdaleka není všechno. My jsme tohle sem barák vzali hlavně kvůli lokalitě, protože jste prostě na skále a máte výhled geniální na moře. A hlavně ještě kvůli jedné věci. Jdeme ven, hned si to ukážeme. Tamhle odsaď jsme přišli. Já, když půjdu sem, přímo takhle, tak můžu projít ještě tudy. Je to tady, že extrémní labyrint a bludiště. Já už jsem se ztratil, jo. Tak tady, tak nevím, co je. Tady také další záchod. OK. Tady tak máme barbecue, tady si můžeme prostě grillovat, ještě odpadky a tak dále. A když půjdeme sem nahoru, pak půjdeme ještě tamhle doprava, tam jsem ještě nebyl, tam nevím, co je. Ale tady, tak máme výřivku s výhledem na moře. Yes! Tohle tak je naprosto, ale naprosto skvělý. Není to bomba? Já si myslím, že jo. Tady pak máme nějaký další posezení, tady tak je ještě venkovní sprcha. A tady upřímně nevím, co je. Jdem to zjistit. A jinak majitelé, tak jsou upřímně asi nejhodnější, který jsme kdy poznali. Dokonce jsme řekli, že máme binga, psa, tak nám tady udělali všude oplocení, kam by jako mohl zdrhnout. Geniální, děkuji vám. Počkej, jdem to tady zjistit. Ukáž, co je tady. Jo, počkej, to tady takhle jakože výhled. Ty kráso, tak tohle je extrém. Čau, bingo, haha, ty sem nemůžeš, haha. No a takhle, tak si nějak tady budeme žít na Sardinii. Já jsem z toho naprosto nadšenej. Počkej, co ještě tady máme nahoře? Ještě tady musíme prozkoumat, počkej. Tady co, to je furt naše? Oni nám totiž řekli, že tady máme kus lesa ještě, že to je taky naše. Že tady můžeme chodit na procházky. Já říkám, jak jako kus lesa, jsem u moře. Tady je fakt jakože regulérní les asi, já nevím. Je tady stůl, taky to má s krásným výhledem a jste furt čím dál vejš, takže ten výhled je prostě větší a větší. Samozřejmě tady víc fouká, ale tohle je insane. Ačkej, když půjdu tamhle, tak si dostanu se zpátky k domu. Geniální. My se teďka pojďme vybalit, trošku si odpočinout a už jenom chillovat, no potom celá, asi k moři. Tak co, dobrý? Novorodeně. No, čau, dobrý, jo. Chtěli jsme si něco nakoupit, aby jsme měli něco k jídlu a pití a tady v supermarketu tak mají normálně košíky pro psy. Tady dáš binga, může normálně do supermarketu. V Česku tak prakticky psi nikam nemůžou, na benzínky, do supermarketu a tak. Do obchodáků úplně že nemyslitelný, tady tak úplně kamkoliv. Jo, bingo, dobrý. Bingo, Tokyo drift. Ne, co chceš? Počkej, znova, drift. Bingo, drift. Jo. Bingo dělá shopping normálně. Absolutně jsme sem nechtěli jít, ale prostě Bingo řekl, že chce dělat shopping, tak je na nákupech. Bingo, nechceš si dát, že koní maso? Co? Co děláš? Koní maso, mé koně by si mohl snít, koukej, horse. My už jsme dorazili, tak pojďme zjistit, jaký to tady je. Jsi nadšenej? Kam ty vůbec nevypadáš nadšeně? Máš být nadšenej! Bingo! Tak co, jdem? Pojď! A hele, jsme tady v 6 večer, nebo jako odpoledne. Nikdo tady skoro není, koukejte. Tady jako pár lidí, jo, ale jinak tak to jako vůbec není přeplněný a dost v pohodě. Ty úplně splýváš, ty vole, tě skoro nevidím v tom písku. Co? No. Ty jsi sněd písek, dobrý? Jo. Pojď, jdem do stínu někde. No jo, jak to tady běháš? No. Co to je? To je moře! Jo? Ne, ty máš strach, nelíbí se ti, jeli jsme sem zbytečně. Jo, hezky! Ještě! No, co se stalo? Pojď si postěžovat. Tak zase tak paní to není, ne? No jo. Strašně zlatý je. A ty co děláš? Bingo. Šišmaria. Hej, klid. Já ti podělám tu, já ti pomůžu, počkej, já ti pomůžu.
písku, nevadí. Správně, pořádně, naházej na sáru všechny písek. Počkej. No nic, takže Bingo konstatoval, že u moře super, ale dokud není poblíž moře, takže asi tak. Když byl Bingo malej, tak naprosto miloval vodu. Nevím, co se stalo, ale už prostě to tak není. Teď jakoby, ne, že by mu nějak ultra vadila, ale preferuje radši být suchej. Takže tak, no. Na Sardinii jsme měsíc, uvidíme, jestli se to nějak změní. K moři budeme chodit poměrně pravidelně. Každopádně to už z dnešního videa bude všechno. My si jdeme tady užívat měsíc dovču na Sardinii a naučit Binga plavat v moři. Takže ľudia, OK, že toto som dopozeral už. A teda teraz potrebujem vlastne dať to video, čo som predtým chcel dať. To bude posledné video. Kde to bolo? Tuto niekde? Tu som to videl. A tak nie, tak neviem, kde to bolo, počkať. Čiže pôjdem, aha, tuto je, áno. Už strašne ma zaujíma aj toto, ale neviem. Dobre, tak dám si, takže nemôžem si pozrieť 3 videá, pretože už to bude mať strašne veľa, do pekla, strašne bude dlhé toto video, ja to, proste to nechcem a proste, idem počkať, díky, 2 špendlíky, vyletia čez elektriky, ten, a ty obesko láva. OK, takže vyhralo toto, zničil mi dům, že strávil jsem 24 hodín s fanouškem, takže tak, potom výkričník a teda idem to pohľadať. Hej, toto má 316 000 zhliadnutí a tohle je 385 000 zhliadnutí, hej, akože, keby ste chceli vidieť aj toto video a jak ja na to natáčam reakciu, no tak napíšte do komentárov a kľudne môžem natočiť aj teda toto, jak teda, hej, reagujem na toto video, hej, napíšte mi do komentárov, že čo by som u toho mal ďalšie jesť, hej. Takže idem na to 3, 2, 1, boom. OK. V dnešním videu tak strávím celý den s mým fanouškem. Právě 10:40 ráno, já se tady pro ně připravil nějaký větší věci. Toto video má 16 minút a 11. Jako jsou třeba pár rekvizit takhle jako z videí. Mám pro ně připraveno pár věcí, které dneska můžeme dělat. Za 20 minut by měli přijet, tak se na ně extrémně těším a uvidíme, co dneska vymyslíme a jak to bude probíhat. No a asi se ptáte, jak to celé vzniklo. Kontaktovala mě totiž Zlatá rybka, což je charitativní organizace, která vážně nemocným dětem plní jejich nejšílenější sny. A když se právě Mario Tobíka ptali, jaký je jeho největší sen, tak jim odpověděl, že by se chtěl se mnou aspoň potkat. Tak abychom netroškařili, tak jsem ho pozval rovnou ke mně domů a strávíme spolu celý den. Tak pojďme je teďka přivítat. To je pekné, že takto praje proste svojim fanúšikom sen alebo tak, hej, proste to je pekné. Tady? Je tady někdo? Dobrý den, ahoj, můžu točit, nevadí vám to? Ne. Tak jo, čau, jak to jde? Dobrý. Co to vezeš tady? Dárček. No tak já mám pro tebe taky něco, tak pojďte dál. Nový auto, hele, co mě říkáš? Dobrý, ne? To jsem si koupil místo Mustanga. Ne, ale já mám pro tebe jaký překvapení, mám tady pro tebe jako takových pár spoilerů, co pak jako ti můžu prozradit. Mám pro tebe dárek, který nikdo jiný ještě nemá. Ale všechno se dozvíš, ale jo, tohle to je moje nová kára. Tak já si vyfotím, jestli Vyfoť si, jasně, všechno. s tímhle autem, až ho nebudeš chtít jako stoupat. Crash test, ale já jak jsem s tím teďka dojel z toho Monaka, tak mi to je trošku líto, víš? Já už k tomu mám No až ho nebudeš emoční vztah. Tak pojďte dál. Čau, tady je Bingo, hele. No, tady Bingo, Kogej, hele. Ten je celý nadšený, že noví lidi tady jsou. No, ty krása, co jste dostala? Tam je něco pro tebe. Fakt? Dobrý, tak jdu předat já. Itália, dobrý. Itália. Itálie, a jo, to zvětší. Mám pro tebe jako takový menší dárek. Jelikož jsem ti říkal, že jsem byl s Felicí v Monaku. Mám tady pro tebe jako speciální, to bude jako merch, až od 21. Takže tady máš čiltovky. Tričko, bohužel je jako hezko, ale jo, to, když můžeš někde prostě použít jako hadru, nevím. Nový design merče. Nový design merče, takže je celý tvůj. A potom tak tady nějaký náramky, nevěděl jsem, jestli něco máš, tak jsem ti chtěl skládat jako něco, co vůbec nevyšlo. A ještě co nevyšlo a teprve vyjde, tak je malá flaška. To je celý pro tebe. Tak ty jsi úplně ready. Já jsem úplně ready. Ty jsi teď už ready. No, takhle nějak to tady vypadá. Vypadá jak mimozemštem takový. Jo, teď jo. Chceš se podívat na studio, jak vypadá? Jo, no, tak jdem rovnou. No, Bingo, on tě pohodá nohy trošku, to se jako... Můžete, jasně.
Takže se mě, tak zastav, to je napravo teďka podle mě. Myslím, že ono nebo je. Sakra, on to tady znáš teď. A tam prostě takže já vlastně nikdo ukazuju novýho, jako prostě. Má to trošku menší než videí, nebo větší? Menší, že jo? Větší? Fakt? Tady si píšu tajný věci, co bych měl dělat, ale moc se nedělám, proto tam jsou napsaný, víš. No. Tady hele, nabíjím. Máš ještě losy z toho stíracího videa. No, to jsou proherní losy, bohužel. Moc to nesázej, no. Život gamblera. Život gamblera, přesně. Tady hele, nabíjím robotický obsah, můžeme pak otestovat. Viděl jsi video s robotickým psem? Video s robotickým psem to nevím, jestli jsem viděl. Já jsem jich viděl. No tak aspoň budeš... Přes 600 na tvém kanále videí. Hezky. No tak tohle co, tak aspoň to budeš mi jako překvapení a uvidíš, co to všechno dělá. Tam mám takovou jako menší sbírku aut, co jsem měl. Jaká je tvoje nejoblíbenější značka auta? Asi Corvetta. Corvetta? No tady pak točím herní videa z GTAčka, ze všeho možného, tady mám rozkoukaný pár videí, jo, když jsem čekal, než přijedeš, nic jsem jako extra nedělal, takže tady vlastně kamera, přes tuhle kameru točím, tady přes tyhle si tlačítám, že to jde do toho světla. No tady je tajný regál prostě se sluchátkama. Jestli vždycky sluchátka můžu ti dát, no toho dost. No. Toto mi úplně připomíná. Regál prostě se sluchátkama. Jestli vždycky sluchátka můžu ti dát, no toho dost. No. A hraješ něco nebo ne? Fotbal na mobilu. Fotbal? Jak tvůj brácha? No, když půjdeme do druhé místnosti, tak tam většinou točím nějaký ty ochutnávky, unboxingy, No, tady je ten tvůj kobereček z trhu. Si tak. No, on to všechno nedá. Tady nemůžu jako prodat, prostě tady to už je prodaný. No. Tady máš Pac-Mana, to můžeš si zahrát potom, není problém. 2000. To jsem viděl u Pokece ve videu, to jak se ti vkázal do domu. No, jak budeme překonat ten, jako nepřekonal vlastně, že jo? Překonal, 20 000 měl. No, takže ještě tak. Dobrý. No potom tady máme hele, na vyzkoušení jako bagr, na ovládání, můžeme vyzkoušet. Ten 10 000, ne? No, si dáš 16. No a potom tady máme, hele, můžeme tady jako, pak tady máme jako připravené zbraně, takže pořádně na ovládání, můžeme vyzkoušet. Ten 10 000, ne? No, si dáš 16. No a potom tady máme, hele, můžeme tady jako, pak tady máme jako připravené zbraně, takže pořádně... Na sáru. To je na tebe. To je na tebe dneska, jo. A potom tady mám nějaké jako věci, co pak můžeme otestovat, cokoliv. Tady takhle, hele, tohle je nejrychlejší autíčko na světě, na ovládání. Tady s tímhle autíčkem si dělal to pojízdný samoautíčko. Pojízdný samoautíčko, no. Takhle já tady funguju. Tak akorát prostě. Všechno, co potřebuju, mám tady. Koukám, že tamhle dole nabíjíš tu kalkulačku. No, to ti chci ukázat, takže to už se tam nabíjí, jako. Ale jelikož už se všechno viděla, tak nevím, jestli jako... To má cenu. No. Tak uvidíme. S Tobíkem tak jsme ještě pokecali asi 3/4 hoďky, reálně je naprosto skvělý, ukecanej a teďka tak všichni společně razíme na oběd, kde si zajdeme na nějaký dobré jídlo a pak se vrátíme k nám a ukážu mu nějaký věci z videí, pokecáme, mám v plánu nějakou přestřelku s nějakýma pistolema, myslím si, že si uděláme hezký odpoledne. Zatím tak jsem naprosto nadšenej. Sara i dostala nějaký dárek, hej. Jo. Co? Ale říkal, že tam je něco pro mě taky, takže dobrý. Dobrý, nech ti odpuštěno. Co ty jsi bez jídla? Bez jídla, no nic. Dobrý upozornění. Máme tady, že agresora místního, takže pozor, pes tady. Máme tady menší sport, co musíme po obědě vyřešit. Viděl jsi výměnu aut s Morim? Jo? Včera jsem. Tak hele, podívej se na ten interiér a řekni mi, kdo má lepší interiér podle tebe. Jestli já, jo, ta modrá, anebo prostě nudná černobílá jako Moriho. Máš slova, co jsi říkal? Ty máš lepší, Mori, to má hnusný. Dobrý. Mně se to nelíbí. Dobrý, pojď. Dobrý, díky. Mori, to má takový moc retro. Že jo, on je staro. No a ještě něco řekni Moriho, klidně, nalož mu, to je v pohodě. Je tlustej. Je tlustej? Yes. Díky. Běž, pojď, hele, pojď na Sáru, pojď, tak. Ne, nejsou kuličky. To je v pohodě, já můžeš vystřelit, to je v pohodě. Dobrý, ne? No. Jde se na přestřelku? Dělám souboj. Přestřelku? Dělám souboj. Teraz to Beno. Beno, Ježíš, jak to, že Beno, Ježíš, nevím, jak se volá. Zabudla, Ježíš, jak se volá? Ty kokos, jsem úplně zabudla, jak se volá. Jsem povedala, že Beno, ale nie Beno. Já jsem na hlavu. Tam Beno. Já nevím, několikrát jsi mě netrefila, jsem nic necítil. Ale jako doufám, že jsi pojištěnej. Mám životní pojištění.
Já to přiznávám, ale totálně si mě rozsekal. Kde to všude máš? Nevím, ale spíš se spálně o kopřiv. Dobrá práce. Dobrý. Ale jako i takhle. Chtěl bych ti říct, že ta tajná místnost není moc tajná, když jsi viděl video a víš kde je. Prostě sebejistě prostě už jdeš, já tomu rozumím. Musíš trošku já jsem neviděl, že jsem to dělal já. Dělej to ty, jak to nazničím. Neboj, pohodě, to můžeš. To je, hele. Děláš tak, dobrý, teď už to dovolte. De fakt, že teď to dělal ty, no. Dobře. Hele, my tam máme džungli. Dobrý, co? Tady, hele, chodím mezi kytkama. Nejspíš Bingo je alergický na nějakou kytku, takže je máme tady. Takže zjišťujeme, jaká kytka to je, každý týden přidáme jednu prostě a zjišťujeme. Ne, tady nemůžeš být, ale běž. No, přesně, hele, brejle tady máš. Do mě nebude tím. Tady je nějaká vodní pistole. Počkej, já to nějak nazvinu. Máš to? Počkej, tam ještě tam ještě kus vody byl. Víte, tady má lidi pěkný skladiště. To není vůbec pravda. To nebyla reference na mého bratra. Jo. Dobrý, tak jdeme se zpátky. Takže hele, byli jsme na obědě a počkej, to je moc ostrý na to, podle mě, já se bojím o tvoje zdraví, fakt. To je nožík jako speciální, to je nožík. Ale hele, byli jsme na obědě a říkal si, že bys chtěl ochutnat ten nejslavnější chips na světě. Jo. Tak je to tvoje, já jsem se fakt snažil to rozmlouvat, jakože nebudu lhát, fakt. Myslím si, že to je špatný nápad, že bys to vůbec neměl dělat. A dej si kousek, nedávej si celý, jo, to ti nepomůže špatně. Ty vole. Hej, ľudia, napíšte mi do komentárov, že či by som aj ja mal ochutnať takýto chips, hej, najsilanejší. Dobrý? Pohodě, ne? No. Slaný? Já to chutná, chod. Pohodě, ne? Jo. Tak mi zhráš, že si chceš. Já to bych nedoporučil, jak chceš, na vás je nebezpečí. No, ty jsi blázen. Co jsi tady kroutil, to vůbec nedělej. Ale bych se udusil. No to ne. Pojď si chci dát dalšího. Jo, to je borec, vidí to? To je. Dejte like. No, jestli jako teďka ještě... Jestli nedali like ještě teď, tak už jako nevíme, co tady máme dělat dál, jo? Pohodě, skončil jsi. Jo. Dobrý. Fuj, to je hnusný, to je jak kdyby žral chlor. Ale dobrý, ne? No, telefon ne. Ale Amazon telefon, to je ultra rare telefon a tohle je PlayStation telefon. Co? Fakt? No ale počkej, to se dá otevřít. No, a dobrý, ne? No a můžeš ga mesit, ale teda je to asi z roku tak 2 podle mě 9, takže tam moc her není. Ale třeba tohle z toho, tak jsou hodinky, sice to vypadá jak nějaký kolotočářský hodinky, ale mají v sobě, no nejsou úplně Rolexky, ale máš tam skrytou kameru v nich, na skvěle si ji najdeš. Tady. Yes. A počkej, a tady tyhle dvě, tak mají v sobě taky skrytý kamery, tak uvidíme, jestli je najdeš taky. Tady a tady. Je. Já jsem viděl video. Tak já nemám pro tebe prostě připravenou žádnou zámluvu, to je jako, ty jsi všechno viděl. Co tady máme dělat? Experimenty. Víš, jak dopadly minulý experiment, jakože To je jedno. z 99% alkoholem. To nemůžeme riskovat. Tak počkej, tak aspoň třeba tenhle foťák, to je docela zvláštní. Třeba není takový s těma 16 kamarou. Je to on. Ty vole. Můžu si zahrát Pac-Mana. No, tak pojď, já si Pac-Man. To aspoň neznáš, tak pojď. Takhle, tak můžeme se domluvit, že třeba když porazíš moje skóre v Pac-Manu, tak mě můžeš zblízka takhle trefit do nohy tou zbraní. To je dobrý. Dobrý, tak jo, takže já mám skóre 22 000 nejvíc, jo, tak to musíš porazit. Hezky. A jedeš. Dobrý, tak jo, tak hraj si, tak čau, jo. Čau. O 20 minut později. Ty už jsi naštval a už to vypnul. Kolik šel skóre? 3070? Dobrý. Moje nohy žijou. Co děláš? No, teď si to musíš uklidnit, dobrý. Úplne sa mi zastavili oči, keď do tej kamery hodil, že úplne. Čakaj. 3070? Dobrý. Moje nohy žijou. Co děláš? No, teď si to musíš uklidnit, jo? Tak, správně, dobrý. Tím neumíš, víš, ty jsem se jde takhle. No, já jsem to dělal. Ne. To by to funguje nějak líp, protože jsi menší určitě, to je tím. Ne. Jo, to je fakt tím. No, vidíš, nefunguje to moc. Uklízej, ty. Jo, že no, uklízej, uklízej. Co jsi tam udělal? Já se bojím. Kamo, můžu se zeptat. Co děláš? Ne. Jo, že no, uklízej. Co jsi tam udělal? Já se bojím. Aha, zruš tejítko je odber. A tak to nezruším teda. Kamo, můžu se zeptat. Co děláš? Ne, teďka, tak takhle musíme si říct a řekneš to správně, jak to má být. Opakuj po mně. Dejte Vítkovi odběr. Yes, dobrý, pojď, máš štěstí. Naopak! Ne! Počkej, hele, prvně koukej sem, jo? Hustý, tebe to jako nezajímá, ty jsi šel hrát, prostě ty jsi šel gamesit. To jsou ty nový děcka prostě, to je... Jenom na počítači nebyli, co to je? Tak můžeš mi natočit let's play, hele, tak víš co, já ti tady zapnu světla, já ti dám klidně stůl níž, jo, a ti to je, a běž mi natáčet videa. Nevyjdeš odsud, dokud není natočených třeba 5 let's playů, jo? Tak čau. Tak
GTAčko chceš hrát? Na co to koukáš, prosím tě? Jak na co to koukám, to je vidrel, ten je dobrý. Ti zavřu. Ne, nezavřu mi. Pokud dají lidi na toto video 4500 lajků, tak to nezavřu. OK, dobře, tak to už tam sám bude, to už tam fakt bude, fakt věř mi. Dávej mi pozor na ty auta, jo? Ne, nebudeš mi vybouchávat auto. Nebudu šetřit. Nebudeš mi vybouchávat auto. Ne. Jo. Pojď, nevíš, jak se to odpaluje, já jsem spokojený. Ne. Jo, odpadl jsem Vítkovi auto. Ach jo. Tak, název se vyčurám. Za mě jako krásná investice, je to hlavně druhý. Ne, jsem Zasáhnout, než útoč. Tohle si chtělo testovat, jo? Jsem viděl na TikToku a chtěl jsem to vždycky zkusit. Tak dej si. A to je dobrý, to je v pohodě. Jako když už si vzal nejslanější Toto som mal, to bolo dobré docela. chips, tak bys měl zvládnout i... Lebo neviem, či som mal presne toto, lebo neviem, či to náhodou není z Itálie, ale mal som podobné také, akéby. Tenhle. To je takový jako nic vážného, fakt. Oh! To je spadný, To som na to chcel dať ochutnávku, ale nedal som, pretože proste, neviem, proste som to zožral už. Ale akže bolo to na začiatku, to je brutálne kyselé a potom to je pohode. Vypodomeň. To nie sa to dělá. Ty vole. Pohodě, ne? Já se bojím to rozkousnout. A dobré. Aha! Nevydržel z toho, už se zešklívnul, no jo. Vítek mě donutil. Co? Já jsem to zapnul, protože jsem ti to chtěl rozmluvit, tohle nemůžeš. Ale on mě donutil. Ne, tohle fakt, já bych to nedělal. Ne, fakt ne, tohle to tady necháme, hele, na příště, jo? Příště, až přijedeš. Jo, ne, příště, až přijedeš. Tak jen to volízni, tak volízni a pak to... No. Mama. Jak myslíš? Co píšeš? Víkej, Ne, já myslím, že napíše, že je lobotom. Ne, počkej, to upravíme, ne, počkej, jo, fakt opravíme. Upravíme, jo. Dobře, pojď, dobrý, správně. To je čo zaboural? Ty kráso, hezky. Ty kokos. Kož, tak Tobík už vyzkoušel asi všechno, co jsem měl doma, tak mě vyzval na další bitvu s pistolemi. No a já samozřejmě nemohl odmítnout. Tak už máš tak dobré aim, co je? Ty kráso. Bingo, schovej se! Teďka tak už máme skoro 6 hodin večer, my jedeme směr Hradec a pro Tobíka tak mám takový menší překvapení a domluvil jsem se s Alešem, kterým jsem prodal mýho Mustanga, že mu ho ještě ukážem ho takhle i vám znova na video, trošku se projedeme, zatúrujeme, jenom to je jediný, co mě štve, takže začalo pršet, jo, protože co si budeme, Mustang v dešti není úplně jako to nejlepší, co existuje, ale to jak zvládnem. No co to je? Spustíme pro klíče, pojď! Tady to je ta nádhera, dobrý? Slyšel jsi to, když jsem přijížděl? Jo, to je dobře. To jako neříkám nic, trošku mi chybí. Tak co, jdem se projet? Čo, on predal Mustang? Čo to predal, čo? Prečo predal Mustang? Je to takový decentní, nic extra, fakt. To mi nehovorte ľudia, že on predal Mustang. On je fakt ne. Áno, kámo, to je Mustang, tam je vidieť. What? Čo? On predal Mustang? To som ani nevedel. Tak to... Sára na to zvykla. Kamo, ne. Ne, on predal Mustang, to je teda na nic. Už si musela zvyknout, Sára. Neměla na výběr. Jako je to nejhlasitější auto, který jsem kdy měl a který asi kdy budu mít, protože to už jako to moc nejde překonat. To je také dobré auto, on to prostě predá. Ježiš, teraz mám také nervy. Ne, prečo, jaký dôvod? Tak prosím, tak jaký to bylo? Dobrý. Tak hele, tak kde to je hezčí teda? V Mercedesu nebo v Mustangu? Asi tady, ne? No, tady. Tady, ale zvuk?
To je všechno, víc to nedělá. Takhle, v tomhle červeném baráku jsem bydlel. Jo. 3 roky. Tamhle druhý patro, druhý okna, ty prostřed. Ten parašutista, koukám, že už tu není. Parašutista tu není, ty si pamatuješ, že parašutistu? No tak to je nemožný, to je. No, takže tady to byl můj hud. Teď už si užívám klídeček prostě na venkově, rozumíš? Tady už mi to říká. Jo, tady už si to pamatuješ z videí. No, tady jsem já vajboval takhle. Potom, co jsme otestovali i pořádně moje auta, tak jsme se rozloučili s tím, že ještě jsem dostal naprosto skvělý dárek od Zlatý rybky, s kterým jsem absolutně nepočítal a pomalu jsem ani nevěděl, co říct. Moc krát děkuju, tohle jste vážně vůbec nemuseli. Další baton? To je zlatý. Ty kráso, děkuju. Já mám další zlatý baton. Tady. Nebo první vlastně. Ty kráso, no tak moc krát děkuju. Tak počkej, no daj ruku, to si musíš dát ruku. Děkuji. To je skvělý. Třeba takovou hvězdinu dostal Johnny Depp nebo podobný lidi, který rybce pomáhají. Sáro, moc krát děkuju. Tak moc krát děkuju. A díky moc. Taky zase. To je skvělý. Třeba takovou hvězdinu dostal Johnny Depp nebo podobný lidi, který rybce pomáhají. Sáro, moc krát děkuju. Tak moc krát děkuju. Že zabil mu. Děkuju. A díky moc. Taky zase. No tak můžeš se dělat líto ode mě. Díky moc, že jste dokoukali tohle video až do konce. Tobíku, přeju ti, ať je co nejdřív nejlépe. Jsi ultra sympatiák, s tím, že odkaz na Zlatou rybku budete mít v popisu videa. Tak se mějte a my se vidíme zase u dalšího videa. Tak zatím čau. A to bylo podľa mňa fakt super videjko, hej, akože hej, takže ľudia, to by bolo, no, ja sa rozlučím až si, keď ma budete vidieť celého, takže tak ešte si tu s vami jedenkrát pripijem. Zdravie. Dobre to je. A teda tak no, toto je teda koniec vlastne týchto mojich reakcií v tomto videu. Dúfam, že sa vám teda toto video páčilo, keď vám dáte like, odber so zvončekom, budem veľmi rád, keď toto všetko urobíte, mám 10 odberateľov, takže prosím vás, fakt dajte ten odber. No a teda, to je vlastne moje prvé, no nie je to moje prvé video, ale je to moje prvé také video, kde ma proste vidíte a proste aj ma počujete a proste je to, hej, je to reakcia, hej, takže tak. Ja budem vlastne natáčať takéto ochutnávky, reakcie a hociaké takéto ďalšie veci. Budem samozrejme natáčať aj hry, ale to keď budem mať môj druhý mobil, tak budem natáčať hry teda. Ja vám potom dám ešte teda môj druhý kanál, čo budem aj na môj druhom mobile, vám dám vlastne na tento kanál, vám vlastne napíšem, jak sa, no proste vám ten odkaz na ten môj druhý kanál, čo budem mať, hej, takže tak. No a teda, to je asi teda všetko, takže tak a teda, no. Takže toto je všetko a čaute. A napíšte mi teda do komentárov, že jaké prosím vám iné natáčať videa, takéto reakcie, že na čo by som mal natočiť ďalšiu reakciu a že či by som mal ochutnať tie čipsy, však viete, nie? Ten najslanejší čips na svete, takže či ten mám ochutnať a teda to je všetko teda, takže čaute, dávajte lajky a odber samozrejme so zvončekom, čaute. Zatiaľ ešte nemám merch, ale z toho ešte dám na nejakom inom videu, hej, takže tak akože poviem vám, že keď budem mať merch, keď vôbec budem mať merch, ale myslím, že hej, takže tak, čaute.